Vál je to, co včera. Závodníci, na místa, připravte se. Pozor! A start proběhla poprvé a Bohdalín jede. Luxusní košíček na základě všech pořádku. Uvidíme, kolik je tam Santana rve. Něco kolem 870 a rozdělovače na místě. A uvidíme, jak se si popenou krce ve středu. 17.65, tam ta voda byla hodně opatrná, 17.25.